Přátelé, máme tady Magdalenku. Shodli jsme se s paní doktorkou, že je to holčička nakonec. Svatá trojice, Máří, Magdaléna a Marie. Necháme se překvapit, co tam vyroste do budoucna za to pohlaví. Tak, uvidíme, ale myslíme, že to je holka. Už jsme si jistější, pročistilo se to. S Verunkou jsme zamítli koupačku. Ne, to je dílenský práh. To je dílenský práh, Verčo, prosím tě. Tak. Pojď mi naklopit, já to trošku a... Verunko, koupačka nebude, viď? Verunka nevnímá. Verunka se koupačka radši nebude, aby jsme jim náhodou neublížili. A peroxida. A tak, a Verunka zkusí peroxid, jakém, jestli je to blecha, nebo co to je, jestli to je hovínko, jo, to se z toho pozná. Ale já jsem si jistá, Verčo, že i kdybys to neskoušela, tak to tam bude, jo. A teď nic. Aha. No, ale trošku. Uvidíme, no, peroxidáček. Já bych jim asi dala. Tak. Víš to? Tak, vážení přátelé, uvidíme, co z toho bude. Budeme testovat, je to vstupka, vy to tam máte dosti posunutý, protože já jsem během 2 dnů nebo 1,5 dne dělala spoustu videí, spoustu fotografií, které vám tam teďka vlastně, které předbíhaly těmto videíkám vstupní kontrole. A zkrátka, dobře, ještě ráno jsem udělala 2 videa, to tam budete mít všechno v pořadí. A následovat budou tady tyhle ty fotografie nebo videjka vlastně z té preventivky, z té kontroly. A bude takový, jako na drží chudinka, ale to, dokud ji nebudeme odebírat vlastně vzoreček krve na testíky, tak ona bude držet. Zatím se držíme, jsme v inkubační době různých nemocí, samozřejmě se obáváme. Karanténu jsme celou vystěhovali, nechali tu vlastně vysvítili a nechali tady kotíčky, aby jsme se přesvědčili, že si nepřineseme žádné onemocnění a tak dále. Necháme tomu tu inkubační dobu, musí se opravdu pozvolna postupně, aby jedna skupina kočiček neublížila druhé skupině kočiček. Myslíme si, že jsou zhruba tak 5týdenní, Verunko, že jsou to takový mrňouskové. Opravdu jsou malinkatý, no. Jsou maliličký. Někde mezi 4-6 jsme říkali, že se nám pohybová zhruba. 445 gramů. Já si to zapamatuji. Tak a přátelé, já budu končit a nabiju si foťák, aby to vyšlo na další vlastně sourozenečky tady těchto malinkých bobečků. Magdalenka vás zdraví, krásná princezna. Veru, tam jsem to dávala, jste otvírali do kořán okýnkom někde, by to tam mělo být. Schovaný.